Takže čau ahoj všichni, já vás vítám u dnešního videa a dnešní video bude, že nebude žádaný, ale bude to teda haul z Deichmannu, z Vicky, z Lidlu, se sportisima a ještě od kamarádky jsem si vzala dvě věci. Takže první věc ze sport, teda z Deichmannu jsem si tam vzala já takovýhle časopis, obyčejný časopis. Toto video už natáčím po třetí. A brácha si tam vzal takovýhle boty, úplně nádherný. Nevím teda kolik stály, a jsou to ale 31. A babičce, protože my dneska máme oslavu, dneska máme rodinnou oslavu, je teda 14.5. A nevím, kdy tohle video vyjde, a koupili jsme na babičce krásnou peněženku, kterou ale tady bohužel nemám. Takže to je z Deichmannu, bych řekla, že úplně všechno. Tak tady mám ze Sportisima, tady má brácha takovýhle žabky. Takhle, jsou to taky 31 a stály 150 korun. A je to Made in China. A je teda fakt hezky. Tady mají nějakou bouli tady. Tady takhle. No jo. Ze Sportisima, tady má brácha dál Crocsy ještě jedny, ale ty vypadají teda takhle, obyčejný modrý. A tak. Tady když tak, tady ten odraz si je v okno naše. Další věc ze Sportisima, jsou takovýhle boty, jsou mamky a mamka si je teda mamka si je neskoušela, ona tam s náma nebyla, ale já mám stejně velkou nohu jako mamka, takže jsem to zkusila já a vzala jsem to teda mamce a jsou to teda 41. A ty taky nevím, kolik stále. Pak tady má dál tačka tričko, takovýhle černý, tmavý, vidíte, to jsem to nevšimla. A to taky nevím prostě kolik stálo, tady možná, ale je cena. Je to L-ko a stálo 350 korun. A je tam napsáno... Takhle teda. A je tam napsáno USA 1902. Alabama, Russell, American Vintage, Alexander City. Pak je to krásný tričko. A pak tady má také další tričko. Takovýhle mentosový. Stál taky 350 korun. A je to nečekaně taky L-ko. Jo. A je to napsáno Russell Athletic. Teďka tady má ještě takhle kraťasy jedny. Já mám teda takovouhle tašku. Jo, krásný kraťasy. Mě strašně líbí, je to vevnitř takhle hustý. A ty teda stály 900. A jsou to teda, tak to nevím, v těch jejich cedulkách to tady nějaký nevyznám. 33, myslím, že to jsou, teďka fakt se nejsem jistá. Takže tak. A pak tady mám samozřejmě já věc, co by to bylo za hol, kdyby jsem tady já neměla věc. A je to teda úplně božský takovýhle tílečko. Tílečko. Stálo teda... Je to M-ko a stálo 400. A je to napsáno... First for surf. O'Neill Santa Cruz 1952. A jsou tam prostě kaktusy. Že ten na létu pet, jak dělaný. Ale jako bílý, nevím. No. Takhle. Tady má něco takhle. Takže já to takhle rychle naházím.
tak ty mamky boty teda stále je 400 a ty taťky boty, ty taťky kraťasy jsou fakt 33. Pak tady je zvyky, to si koupoval brácha, protože zase ve škole si zničil kufřík a tu podložku na lavici a nepíšou mu ty fixy na tabulku, takže má teda takovýhle fixy na tabulku, modrou a černou, snad poznáte barvy, že jo. A je to prostě takovou tu stírateľnú tabulku, a tam to napíšete a tým hadříkem to setřete. Tak tam má takovouhle obyčejnou normální podložku. Ta stála 34, bych řekla. Jedna fixa stála 20 korun, bych řekla. 20 nebo 10 korun teď. Nebo 15. Kolem 20, myslím, že nějak jedna stála jedna. A pak se koupil za kupé mega, úplně božský kufřík. My Talking Tom a ten jeho syn. A tady takhle mají motýlky. Víte, tady takhle zelený. Tady mají takhle čapičky. A zatím si taky úplně luxusní, tyjo. Kdyby mu tady zničila. Vypadá teda takhle zevnitř. Tady má takhle tady to. Talking Ginger. Jo, ještě tady takhle. Myslela jsem, takhle můžu napsat jméno. Ten je krásný, ten košilek. Asi tady jsou lidi. Pak tady mám Jo, a ještě bude 100% hol, co brácha dostal k svátku a od babičky já tak někdy dostávám jakože věci, že kdybych dostala, tak vám to taky ukážu. Tak tady mám teda od té kámošky. Jejda. Tady spadlo ramínko. Fakt nevím, kolik to stálo, jsou to teda takovýhle šaty z HM-ka. Jsou teda takový tyrkysový, až mentolový, prostě mentolový s bílýma bundíkama. A jsou pak úplně luxusní. Takhle. Ne, nevím. A pak další, to je mega super čupr dobrý triko. Je teda takovýhle tričko. Jsem si prostě tričko, takový, jak tady má prostě na ramenech takový ty díry přála. Ale je trošku divný, že je jakože takhle, že je nahoru. Mělo by být takhle, ale ono je takhle. Což je trošku divný. A je to trošku velký. Teď jsem tady zjistila velikost a fakt vám ji říkat nebudu. No jo. Ne, tak ne. A pak z Lidlu. Což taky vůbec nevím, kolik stálo. To by to možná mohli psát. Ne, ale vím, že to je esko. Dída. Tady to i píšou. A je to prostě, tyjo. No tady nepíšou, kolik to stálo. Je to prostě overall. O můj bože! To není vypraný, ale to je prostě overall, takovýhle modrý s kytkama. Tady má, že jo, kraťasy, je to spojený, kapsy to má. Tady má takhle mašlečku a tady to si takhle dáte za krk. No. A poslední věc z tohohle holu. Jsou taky z Lidlu. Je to taky esko. Jestli mi nevěříte, tak se sami podívejte. A jsou to úplně nádherný materiál to je. A jsou to teda takovýhle tři čtvrťáky. Takový tmavě hnědý asi. Ale mě štve, že nemají kapsy. Mají kapsy, kapsu mám tady takhle ze zadu. Mamka si koupila ještě úplně ty samé, akorát že modrý. A jsou fakt úplně boží. To je fakt úplně mega příjemný materiál, to je jako kdybyste na sobě nic neměli, prostě. No fuj teda, to je fakt nechutný. Smrdí to teda jako docela dost. Takže já doufám, že se vám... Au, pardon. Jsem kopala do stolu, víte. Takže já doufám, že se vám tohle video líbilo, dávejte lajky.
Třeba i dislikey, ale likey spíš. Pište do komentářů, co se vám z tohohle asi nejvíc líbilo a co byste se třeba koupili taky. A když tak popřípadě odebírejte a sdílejte tohle video, aby to viděli i vaši kamarádi. A zatím čau u dalšího videa.